Já jsem Jen a tohle je Praha, srdce Evropy a můj druhý domov. Odebírejte tenhle kanál a podívejte se na kouzelné město a celé Česko očima Američanky. Ahoj všichni. Nedávno jsem četla něco o Tomášovi Masarykovi a zjistila jsem některých zajímavých věcí. Myslím si, že vy, čeští diváci, a víte hodně o českých dějinách. Ale možná, že někteří z vás nevědí o některých důležitých vztazích mezi Českem a Amerikou. Takže dnes se s vámi chci podělit o pár z nich. V češtině. Uvidíme, jak to půjde. Ale nejdřív chci poděkovat svému sponsorovi NordVPN. Pojďme mluvit o NordVPN a Netflixu. Víte, že seznam filmů a seriálů na Netflixu není v každé zemi stejný? Diváci v Česku se můžou dívat na méně filmů a seriálů než diváci v Americe. To není fér. Ale když používáte NordVPN, můžete se dívat na všechno. Můžete se podívat na komiks z Ameriky a sporty z Anglie a horory z Japonska. Vyberete si místo na světě a můžete se dívat na 1000 filmů, seriálů a dokumentů. NordVPN slaví své 9. výročí a proto rozdávají speciální dárky. Ke každému nákupu 2letého předplatného dávají měsíc zdarma a speciální dárek. A v tomhle dárku můžou být měsíce darma v rozmezí 1 až 19 měsíců. A je to zcela náhodné, když se registrujete. Klikněte na odkaz pod videem a u pokladny zadáte kód DREAMPRAGUE, abyste z toho skvělého obchodu vytěžili maximum. Když se registrujete, podpoříte můj kanál a já vám tak budu moct natáčet další videa. Tak, jedeme dál. Tomáš Garrigue Masaryk, první prezident Československa, dostal svoji střední jméno Garrigue od své americké manželky Charlotte Garrigue. Velmi moderní. Je to francouzské jméno. Rodina jejího otce byly z Francie, ale rodina její matka má významnou historii. Oni byli potomci pilgrimů, lidi, kteří připluli z Anglie do Ameriky na slavné lodi Mayflower. Založili tam první evropskou osadu v Americe. Oslavujeme je na Den díku vzdání. A tady se můžete podívat na video o Dni díku vzdání, jestli chcete. Předtím, než byl TGM první prezident Československa, byl čtyřikrát v Americe. I předtím, než byl politik, se proslavil jako profesor a pozorovatel a sociální situace v New Yorku. V pár amerických novinách se psalo o jeho názorech na migraci. On řekl, že situace je katastrofální. Hlavně, že děti emigrantů žijí v extrémní chudobě a nedávají žádné vzdělání. Bohužel, některé věci se nikdy nezmění. Moc se to neví, nebo aspoň já jsem to nevěděla, že plán na vznik Československa nebyl podepsaný v Praze, ani v Paříži, ale v Pittsburghu, USA.
v městě oceli. Stalo se to 31. května v roce 1918 v budově, která se jmenuje The Loyal Order of Moose. Jak si to řekne česky? Nevím, ale Moose znamená los. Je to bratrská organizace. V letech 1860 a 1918 milion Čechů a Slováků emigrovalo. Hlavně nebo většinou do Ameriky. A hodně z nich se přestěhovalo blízko Pittsburghu, aby pracovali v dolech. Ale byli oficiálně registrováni jako Rakoušané. To je muselo vytočit. Jakmile byli v Americe, měli svobodu založit si národní skupiny. A tak to udělali. Založili Slovenskou ligu Ameriky a Českou národní alianci a další. Tyhle skupiny přestěhovalců byly hodně důležité, protože pomáhali financovat hnutí za nezávislost. TGM cestoval po světě a snažil se získat podporu za své hnutí za samostatné Československo. Dostal podporu od Francie a od Anglie a potom potřeboval přesvědčit amerického prezidenta Wilsona. Tak se vydal do Ameriky. Jeho poslední cesta do Ameriky trvala dlouho, protože jel špatným směrem. Projel Rusko a Sibirž vlakem. Po cestě museli cestující vystupovat a sekat dřevo, aby ochránili lokomotivu. Potom odplul do Japonska, chvíli tam zůstal a potom odplul do Kanady a konečně dorazil do Chicaga. Cesta trvala 5 měsíců. Myslím, že asi tušil, že poslední cesta do Ameriky změní historii. Takže se musel psychicky připravit. V ulicích Chicaga ho vítalo víc než 150 000 lidí. 30. května přijel s zástupci národních skupin do Loyal Order of Moose Building a budova, aby podepsali Pittsburghskou dohodu. Mám jenom 6 vět a ukazuje jejich záměr vytvořit nezávislý československý stát. Všichni Češi samozřejmě vědí o československé deklarace nezávislosti, která byla zveřejněna 18. října v roce 1918. Ale viděli jste, že tenhle dokument známý taky jako Washingtonská deklarace? Jeho první verze totiž byla napsána ve Washingtonu. Deklarace napsal TGM, ale prý existuje jeden spoluautor, Gutzon Borgon. To byl slavný sochař v Americe a jeho rodiče emigrovali z Dánska. Je to ten sochař, který vytvořil Mount Rushmore. Cože? Už jste o tom někdy slyšeli? Řekněte mi to do komentářů. Samostatné Československo bylo vyhlášeno 28. října v roce 1918 v Praze v obecním domě a v Smetáňové síni. Vždycky jsem si představovala, že Masaryk mává
a lidem z balkonu, ale on tam ani nebyl. Vlastně tam ani nemohl být, protože o 2 dny dříve stál na schodech Síni nezávislosti ve Filadelfii, aby vyhlásil vznik Československa. Bylo to na stejném místě, kde před 142 lety nezávislost vyhlásili Američané. Teprve potom bylo Československo vyhlášeno v Praze. Masaryk nebyl ani v Praze, když byl zavolen prvním prezident Československa. On byl v New Yorku, kde čekal na svou loď. Takže Masaryk bohužel smeškal všechny oslavy svobody a nezávislosti. Ale díky jeho úsilí a práci v Americe byla československá svoboda a nezávislost umožněna. Na poslední odjel z Ameriky 20. listopadu a v posledním projevu on řekl: naše nová republika bude Ameriku na pořád považovat za svou starší sestru. Lidi mu to vynahradili, když dorazil, a přivítali ho jako státníka a otce zemi, otce státu. Doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého o spojení mezi Amerikou a Českem. Pokud máte více informace, řekněte mi v komentářích. Tak, uvidíme se příští týden. Ahoj!